S Vládou jsme vyrazili na Vysočinu a začínáme na vodní nádrži Švihov. Ta zásobuje pitnou vodou skoro celou středočeskou oblast. Začínali jsme u jedné z největších vodních nádrží na Želivce. Je to unikátní dílo, které samozřejmě pro nás voda je teď zásadní věc. Tam se opět potvrzuje, že jsme tu vodu nikdy neměli privatizovat, vlastně, že ten prodej státu pro vodárenské společnosti, například v Praze za 10 korun a ta společnost to prodává za 80. Je tam potřeba samozřejmě investovat do čističek vod v okolních obcích, od kterých vlastně přitéká ta voda do ty nádrže. A navštívili jsme samozřejmě zemědělce, kteří mají problém s tím, že mají omezené používání pesticidů. To znamená, že jejich výnosy úrody jsou v podstatě menší, takže dostávají kompenzace 500 korun na hektar, které nestačí.